for another. Tak jo, jdeme na první big box, teda brawl box. No to je jedno big box, tak dáme big boxy. A mělo by 16 gear scrapu, povem. Ok, tak je tam gear. Nejdřív teda otevřu ty brawl boxy a pak půjdeme na big boxy. Něco tam je, Tome. Něco tam je. Co tam je, kámo, Tome? Gadget na Mac, dobře. OK. OK, gear. Se 4. Další big box. Se 6. Něco by tam mělo být. Aha, tak si zase gear, no úžasný. To asi 7, o. Shieldovej dobře, aspoň že nějakej. Dokonce i bonus. A 38, dobře, dáme to třeba... Tapová, to je úplně jedno, tam to dám. 26. Big box, nic. Tak. Zatím nic teda, uvidím. Jinak tu Eve už mám, takže mě asi za to pak dají big box, ale to ještě uvidíme. To dáme až později. 46, 16, pome. Ne, zase tam je gear, ježiši. 50 coinů, 27. A, no dáme to třeba někam. Třeba na Eve. Dáme tu Eve. O, pome, je tam i ten. Pome. No je, pome. Brawler to není, ale je to nějaký gadget na Squeaka. Vůbec nevím, co to je, takže mě to docela nějak zajímá. Další big box. 53 coinů, aaa. Mí nějak 20 gear scrapů, jak by tam mělo něco být.
No samozřejmě něco jiného než díl, že jo? A pozor, 39 coinů, něco by tam mělo být. A bude tam i ten, bude tam i ten. Yes! Pojďte Žanetu nebo Sandyho. Dneska mi ráno pak Spike, teď ještě Sandyho a vy jste ráno. Pome. Je to Starpower na Fanga. Myslím si, že na Fanga nemám ani jednu Starpower. Takže je první, což je super. Aspoň, že něco. 36, takže by tam zase mělo něco být. Jo, je to teda zase gear, takže bohužel. Big box a 32 coinů, něco by tam zase mělo být. Ale to zase, jestli se tam je gear, takže se tam bude pěkné. Pěkné nic. A zase by tam mělo něco být, kámo, ale hezky se nám jako, pěkně, pěkně. Zase gear, kámo, to není možné. Dokonce mám nějaký zapomenutý Brawl box. O, oh, další gear, hezky. Aha, kámo, zase tam něco je, já už chci i ten. Není furt gíry, furt nic jinýho nic prostě. Kámo, zase, to si děláte srandu, to je snad tu čtvrtej box a je tam zase item. Zase, ježiš, to je fakt hrozné, to se mi normálně úplně bugla toto, jako fakt není možné. No tady už nic nebude naštěstí. 68.25, dobře. Další big box. Tak vole, ne. 56. A to je všechno, kdy tady mám nějaké megaboxy, takže já je spočítám. Jo, ještě tady mám bigboxy. Hej, co? Kámo, pole. Tak jo, máme tady teď před sebou 15 megaboxy, pokud teda dobře počítám. Takže jdeme, já si teda asi vyzvednu jako první ten skin. Wow. Kámo, tak ten je hodně jakože. Je to jako hodně, takže hodně hezky. Takže jdeme na první megabox z 15. Česka. Zase česka, to by bylo špatný, sedmička. A mu bude gear, ne, hele. No jasně, že jo, ale... Co jiného taky, že jo? Tak když tak si pak ty favory dám na něco, kdyby mi třeba padla nějaká Žaneta nebo Sandy, pokud mi padne, že jo? Další sedmička. Je tam bude zase gear 100%, ale... No, těch double tokenů budu mít docela dost, ale nahoru jako. A pak jsou to nějaké pinpacky a takové věci. O, 8 itemů! To píču, kámo. To si děláš prdel! Mně tam fakt padla Bonnie, to si děláš prděl. Tak když to spadne na Wi-Fi a zrovna mi tam padne Bonnie, no tak to si děláš prděl, hej. Takovou smůlu! Ty vole, proč? O! 9 itemů! 9 itemů, dva itemy, pamat! O! Sandy! Tome! Další ten! Tome! Sandy! Čestný tomu, takže zase hovno. No a tak 4 itemy, co to má být, vole? Oooo! Item, pome! Sadni. Zasni. Cože? Dáme.
Další mega. Pa. Nic tam není. Osmička. Yes. Sendy, sendy. Ty sendy. Sendy. Gidget. Zase nic vám. Dáme Sandyho, jak ty Sandyho, ale. Myslím, že tady zase nic není, že jo? O, poslední 4 megaboxy. Poslední 4 megaboxy, pane. Wow! Co? Co? 10 itemů! 10 itemů! Co? Ty vole! Hezky! Tome! Wow! Sandy! Pojď! Star Power! Gadget a Sandy! Pojď! Ně! Gadget! Hezky! Osmička, yes! Pome, Sandyho! Zase Star Power! Ne! Poslední 2 megaboxy! Zase tam je gír, kámo, ne! Poslední megabox, poslední megabox, pojď, pojď! Sedmička. Dobré, no takže zase úplně hovno. Dáme to na tu Bonnie, kde ona je. Yeah. Dáme feedback, pojď. Wow. Hezký ten dynamite. Pěkně ten dynamite. No. Jo, teď tady máme teda ten skin na... Wow. Poslední ten pack. Ten Byron, kámo. To ten Byron, ta šelina, kámo. Wow. Jo, nějak takhle to vypadá a... Otvrky nějaké předražené nezájem. Dáme ten Big Box ještě, hele. O, kámo, co? Ani coiny? Cože, máme tady ten Pome. Sandy, Sandy, musí tam být Sandy. Ráno, když jsem kupal ten Megabox, byl tam Spike a teď tam musí být Sandy. Normálně legendární duoboxy. Není.